Já bych se ženil jako dnes. Na vědomí to dávám. Já hraju postavu, jakou hraju. Vysokou takovou stepilou a jmenuje se Pepa. Pepa je takovej chasník, takový dobrák od pohledu. A co tamhle ta? Ale na všechno je moc her a toho se asi pravděpodobně v průběhu té pohádky snaží zbavit. Tak já už jsem na divadle v různých pohádkách se zpěvy hrál a ve filmu vlastně možná taky. Taky myslím, že jsem hrál, takže je to dobrý hrát. Tak tuhle beru! Ukaž se, otoč se. Ukaž doby. To teda prta je moje! Ne, to jsem tady našel. U tohohle typu pohádek, takových těch klasických pohádek je hrozně těžký podle mě, nebo asi u jakýkoliv pohádky, aby to nebylo takový patetický, umrckovaný, z čehož se snažíme nějak vyvarovat. A od toho je tady režisér taky. Honza občas naléhá, nebo někdy i nasedá na nás, ale na to se hraje nádherně, protože má člověk takový pocit bezpečí a pod jeho režijní taktovkou se hraje taky dobře, protože to má všechno dobře připravený. Tak je to takový jako profí. Když se zeptáte kohokoliv ve štábu, tak si myslím, že se vám dostane odpovědi furt jenom kladně, že se to točí dobře lidem pod ním. Je to prostě zbytečný usilovat o slečny. Je to prostě zbytečný usilovat o slečny. Stop! Holky mají pochvalu, bylo to výborný. Vojta Dyk je trošku složitý, než se dostane na plac, protože jak je přeci jenom hvězda, tak je zvyklý, že si musí ten svůj prostor vybojovat. Chce prostě takovou a tamakovou pracovní dobu a tolik dní a přesně a karaván, jo, tohle si radiktuje, takže jako štve. Ale pak, když na tom place, tak je zábavný, milej, září to sebevědomí, který má, prostě z něho to charisma z něho vyzařuje a je prostě úžasný. Já bych se ženil jako ďas, na vědomí to dávám. S tou, co by měla v oku jas a rozuměla krava. Já když jsem v depresi, tak nenatočím. Takže se snažím nebýt v depresi a odstranit všechny svoje problémy až po natáčení a potom si třeba řežu žíly a tak. Děvčata, scháním nevěstu. Která z vás je nejhezčí? Otočte se. Nemáme čas. Pojď se podívat. Ty se mi líbíš. Nemáš kuka. Co je ti potom? No, že bych si ji vzal? Mě baví pohádka. Mě baví pohádka. Z toho mraku možná bude pršet. A my sušíme na horním cípu seno. Co má hospodář v takové chvíli udělat? Já vím. Zapráhnout koně, naložit seno a naspat ho na půdu. A šel bych na to hned. Iba. Zajímavé. Mě baví pohádky, rád je čtu dětem, rád je namlouvám, rád v nich hraju, ale mě baví pohádky, já si myslím, že pohádky by měly mít místo tady v kinematografii naší, český. Jak se tak na ní koukám, nejspíš ne. Spletl jsem si číslo popisné. Spletl jsem si číslo popisné.